Za sebou první trénink na první ledové ploše, těšili jste se hodně? Jo, je to super, hlavně se nám to líbí, jak je to malinký, je to takový nový. Už jsme rádi, že máme své útočiště tady. A ty jsi ty hráče, kterým možná to užší kluziště mohlo vyhovovat. Těšíš se na nějaký souboje a na tu tvrdší hru? No v to doufám, že to bude přesně na míru ušitý tady to. Že to bude tvrdý a bude to tu lítat. Hlavně se těším na to, že budeme hrát doma, protože to cestování už bylo hrozně unavné. A jinak se na to těším, bude tam hodně soubojů a myslím, že bude důležitý práce před brankou. Doufám, že to bude pro mě výhoda, pro nás všechny. Tak je to úplně stejné než na ty druhé ploše nebo na jiných stadionech. Je to menší, ty rohy jsou víc kulatější, co to jinak se to odráží. No, tak no, trošku vyukaný a snad se na to jako zvykneme. A všiml jsem si, jestli komentoval i nižší mantinel, je to opravdu takový rozdíl. Mantinely jsou strašně nízoučko, já si myslím, že tady, když bude nějaký větší hráč u mantinelu někdo dohraje, tak se taky může stát, že skončí až u nás v šatně dole, takže. A myslíš si, že vám tady to hřiště a vůbec domácí prostředí pomůže dostat se na vyšší příčku tabulky? Tak já si myslím, že to domácí prostředí nám určitě pomůže, tady budeme zbytečně cestovat a diváci doufám, že přijdou, no, takže uvidíme. No.